sobotu 5. března odpoledne nastalo v prostorách místní knihovny Loděnice velké velikonoční tvoření. Na stolech byla nachystána spousta materiálu pro šikovné ruce, které z něj vytvářely bohatou škálu velikonočních ozdob a dekorací. A těch šikovných rukou se sešlo požehnaně. Celou akci pořádala místní knihovna ve spolupráci s Českým svazem žen a proto právě ženy tvořily naprostou většinu zúčastněných. Našli se i 2 dobrovolníci z řad mužů, ale co potěšilo nejvíc, byla účast dětí a mládeže. Všichni zúčastnění si vyzkoušeli různé pracovní postupy při vytváření předmětů a dekorací s velikonoční tématikou. Materiály se používaly přírodní i umělé, ale všemu královal ten nejtypičtější velikonoční symbol – vejce. A právě zdobení vajec mělo řadu variant. A těm nejmenším se nejvíce zamlouvalo zdobení skořápek horkým voskem. Všichni zúčastnění strávili hezké tvořivé odpoledne a odměnou jim byly vlastní rukodělné výtvory pro nadcházející velikonoční svátky. V budově knihovny v Hlasovicích si v tentýž den dali dostaveníčko zájemkyně o zdobení velikonočních vajec metodou Madeira. Pod dohledem paní Marie Hankeové si všichni nejprve pomocí vrtačky ozdobili vyfouklá vajíčka děrovaným vzorem. Zvuková kulisa v tu chvíli ze všeho nejvíc připomínala zubní ordinaci. A pak se jednotlivá vejce koupelí v roztoku Sava zbavili všech organických zbytků. A po usušení se všichni mohli dát do zdobení. Barevnou hmotou z rozstavených voskových křít byly pomocí šmedlíkové hlavičky vytvářeny na povrchu skořápek působivé plastické ornamenty. Každé vajíčko je jiné. Záleží jen na fantazii a šikovnosti malérečky. Odpoledne v tvořivé práci rychle ubíhalo a stejně rychle ubývala i čistá vyfouklá vajíčka. Tvorba velikonočních dekoračních předmětů a zdobení kraslic se velice vydařila a my si jen můžeme těšit, kterou další aktivitou nás místní knihovna Hlasovice překvapí. Tělovýchovná jednota Sokol Hlasovice uspořádala na Velký pátek ve společenských prostorách na hřišti v Hlasovicích turnaj ve stolním tenise. Sešlo se 18 hráčů, z toho 1 žena, a ti byli rozlosováni do 3 skupin, kde se hrálo systémem každý s každým. Hrálo se sice jen na 2 stolech, ale jednotlivá utkání probíhala ve svižném tempu a postupový pavouček se rychle zaplňoval. Ti, kteří právě nehráli, bedlivě sledovali své potenciální soupeře a snažili se z jejich hry vyčíst, kde mají svá slabá místa. Ve finále se utkali pánové Marek Variš a Jan Vojtek. Teď už jenom všechno sečíst, vyhodnotit a vyhlásit výsledky. Na 3. místě Marek Variš. Gratulace. Na 2. místě Jarda Matisek. První místo Jenda Vojtek. Jediná žena mezi startujícími se sice na stupně vítězů nedostala, ale i tak byla za odvahu oceněna. Tak už jen zavěsit na krk medaile, společné foto na závěr a příští rok zase tady. Na přelomu února a března jsme zaregistrovali podél železniční trati čilý stavební ruch.
Po několika odkladech začaly přípravné práce na rozsáhlou revitalizaci traťového úseku Opava-Krnov. Byly vykopány příkopy pro nová kabelová vedení, budovaly se základové desky zabezpečovacích center a kolem trati se začal skladovat stavební materiál. Největší pozornost ale budila samotná Hlasovická zastávka, přesněji řečeno její zabezpečovací zařízení, které zde funguje bez výraznějších změn od poloviny 30. let minulého století. Přesné datum instalace není známo. Ručně ovládané stahování závor, oddílových návěstidel a předvěstí činili v poslední době z naší zastávky cíl mnoha železničních nadšenců i obyčejných zvědavců. Stávající zařízení totiž opravdu historicky unikát, jeden z posledních na území České republiky. Je čtvrtek 31. března 2016, krátce před 23. hodinou. Za několik minut přijede na zastávku Hlasovice poslední osobní vlak a před jeho příjezdem půjdou závory naposledy dolů. Tak ještě poslední pozdravy. Vlak odjíždí a historické závory naposledy otevírají průjezd přes přejezd. Tímto se uzavřela kapitola ručně ovládaných závor na železniční zastávce Hlasovice. Den na to, 1. dubna, začala na trati Opava-Krnov platit výluka, která potrvá až do 20. prosince, takže závory proto byly ihned demontovány. Ale v Hlasovicích by mohly zůstat. Instalovali jako exponát v areálu Muzea Slezský venkov se přímo nabízí a v tomto směru již byly podniknuty potřebné kroky. Pevně věříme, že vše dopadne tak, jak si přejeme.